Dunlop SP Sport Max RT jsou letní pneumatiky pro všechny řidiče výkonných vozů, kteří se vyžívají v rychlé jízdě. Asymetrický design se dvěma středovými drážkami má pozitivní vliv na rychlý odvod vody, ale hlavně na ovladatelnost při vyšších rychlostech. Souvislé středové žebro navíc zajišťuje stabilitu a přesnost, kterou jistě oceníte i při průjezdu zatáčkou, kdy je pneumatika absolutně stabilní a bez problému drží stopu. Letní pneumatiky Dunlop SP Sport Max RT jsou obutí, které zaměřuje veškeré svoje vlastnosti na přesnost a bezpečnost jízdy při vysokých rychlostech.